Nazarene, vítam vás u hry Halo. Konkrétně je to první Halo, co vůbec zde na světě vzniklo. Jo, 2002, to jsem ještě nebyla na světě, takže jo, pustil se do toho. Jasně, od začátku samozřejmě. Sice už to tady mám opět rozehrané, ale vzhledem k tomu, že jde opět jenom v ukázku, tak to prostě smažu a začne si od začátku tu první kapitolu. Ne? Aha, New, jasně, New 001. Jasně. Ještě tady krapet, změním barvu. A jo, červenec, celkem už ucházející. A přeskočím mi to hlavní video, protože mi to zabralo hrozně času a navíc ani nějak tak nepotřebujeme vědět, o co jde. Já to prostě řeknu takhle v kostce, prostě na nějaké vesmírné lodě se vytvoří nějaký portály, se kterých se tam dostávají na tu loď nějaký roboti. A my si jako myslíme, že si ma unikneme na zem, ale tam se pak začnou prky ubylo, takže o to zkrátka nechte v tom jde. No jo, teď si nakonec říkám, že když už jsem to doteďka nepřeskočila, takže bych to nakonec mohla nechat. Kdo má rád sci-fi, tak mu určitě nebudu odebírat takovej víceméně zážitek, když no, zážitek. Já vím, grafika to ještě tenkrát nebyla bůh co. Asi já si myslím, že je to ten už dobrý. Taky to mohlo být kolikrát horší, než to vezmeme. Ale tam nejsou ty podělan titulky, ale... Get here first? The Covenant ships have always been faster. As for tracking us all the way from Reach, at light speed my maneuvering options were limited. We were running dark, yes? Until we decelerated, no one could have missed the hole we tore in subspace. They were waiting for us on the far side of the planet. So, our fighters are popping up the last of their recon beacon now, nothing serious. But I've isolated approach signatures for multiple CCS-class battlegroups, making 3 capital ships per group. And in about 90 seconds, they'll be all over us. Well, that's it then. Bring the ship back up to Combat Alert Alpha. I want everyone at their stations. Everyone, sir? Everyone. Jo, budu všechny na stanici. And Cortana. Už je to asi tady, alarmní spíš. Let's give our old friends a warm welcome. I've already begun. Jako graficky to vypadá krapet jako taková horší se z dvojka. Protože jsem z dvojka byla až 24. Ale víceméně to tak podobný je. Jasně, to si ještě neohledovali takovou grafiku, jako dneska prostě bombový, skvělý, jako živý. Kolikrát ani nepoznáte rozdíl mezi action filmem a hrou, protože postoji fakticky vypadají jako pravý lidi. Je to krapec na Avatara, jenom krapec. Proč jsem to dala já sakra tak nahá do prči? Once again, it is our job to finish what the Flyboys start. We are leaving this ship platoon and engaging the Covenant on solid ground. If you meet the enemy, you will rip their skulls from their spine and toss them away. Laughing! Am I right, Marines? Ty tři pytance, co se odpojili, to mě taky zase namíchlo. Now move it out! Double time! Je pořád lepší přijít od třeba vedete, než rovnou po všech 50, že jo? A pak jsem si řekla klid. Uklidni se. To se nahoní zpátky. All you greenhorns who wanted to see Covenant up close. Já to, že asi někdy this is gonna be your lucky day. A že prostě nechápe, že člověk prostě nemůže prostě non-stop navážet. Asi mu to nedochází, co? Wow. Páni. Sir? Right. Let's thaw him out. Okay. Bringing low-level systems online. Cracking the case in 30 seconds. No a hlavně, aby se vůbec něco začalo dít, tady jenom to. He's hot! Blowing the pins in pot! My se nacházíme jako v tutej tubě. Nějakým tom převleku. His tube shows green. Cycle complete. Jo, dobrý.
takže už se ocitáme tak se někde pak ve hře. A stejně zajímavý, že jsme za ním přicenzovali jasně červenou. To má, nechápu. Ještě to zkusím. No a v tu chvíli to jaksi nejde, takže... Chief, please look around the room. Jasně, koukám kolem, jasně, jako mě to rozhledně, to se popokojí, teď já chápu. Thank you, sir. No, dobře, děkuji, pane. Tak můžete mě laskavě nabít tou energii, dát mi nějakou zbraň a můžeme už se laskavě zbavit těch robotů. Okay, sir, go ahead and climb out of the cryo tube. Jo, už vylezem, už vylezem. Bohužel to z něj tak si evidentně nejde, ale... I gave you a double dose of the wake-up stim. Take a quick walk around the cryo bay and join me at the optical diagnostic station when you're ready. Já jsem připravená úplně, ani nevíš jak, víš. Představ si to. Já už jdu totiž tak úplně najisto, že... I know the ordnance techs usually take care of your targeting sensors, but we're short of time. Žádný tyto pitomí rady. Just look at each of the flashing panels. Jasně, mám se kouknout na každý ten panel, prostě tam zamířit tou... Jakoby, že zbraň, kterou ovšem nemáme a zbraň, jasně. No, to nějaký ty kalibrace, tak si jsou vlastně, no. Try targeting the flashing lights again. Cože, mám se posledit na to červen, no to si ze mě dělají srandu tady, jako. No a teď se mi změnilo, jak si vždycky teď jako v tuto momentu se mi změnilo to nastavení, že místo proto jak si se tam nemůžu pořádně trefit, protože když si doleva, tak mi to jede doprava prostě v obráceně. No tak to budu muset tady jak změnit. Já to chci změnit, ty chytráku. No, bezva. Tady tam myš. Ne, nechci to mít vertikálně jako v obráceně. To je prostě normální. Jo, tady zkusím třeba změnit tu barvu, ale říkám, nevím, jestli to půjde. No. Tak snad. Tady tu červenou mám zaznamenanou, ale ve hře není, ku podivu. Nic se mi to nezměnilo. No není to lepší, je to horší. Okay. Ježiš, tyjo, ten mi tady kecá, fakt jako to mě tak štve. No. Je to už normální. Zjišťuju, že to normálně už asi je. Okay, I'll leave the pitch inverted, but if you want, you can change it yourself later. Ne, není to normální. Jo, co s tím je? Já to fakt nechápu teďko. No to je hezký. Ona se pak nic nebude dít, je pak naprosto nic. Tak asi no, no. Jo. Jo, tak takhle to má být. Tak jsem si to ještě přečetla, protože tam bylo, že když pojedu prostě myší nahoru, tak... Jo, nějaký energetický štíty. No tak já tě následovat nemusím, protože vím, kde to je. No tak dobrý, to už... Teď to vidím, že to krásně funguje. Já se zase tak extrémně nestalo. Kdybych to měla hrát celý, tak by se jako že už dělal. Že už bych mohla být dávno někde jinde. Ale teď je úplně jedno, kam se dostaneme, protože to je jenom opět ukázka. A pak jsem měla hodně velkou kliku, že se mi to povedlo prostě normálně stáhnout celou hru zadara. Kdyby to takhle bylo s každou hrou, tak by ty herní výváři ale vůbec neměli prachy. Proč za to dávat prachy, když si to můžeš normálně stáhnout zadara, že jo? Bridge to Cryo 2, this is Captain Key. Send the Master Chief to the bridge immediately. Captain, we'll have to skip the weapons diagnostics. On the double, crewman. Aye, aye, sir. The skipper seems jumpy. We better get moving. We'll find your weapons later. No, lepší bude, když se jdeme. Tak, ježišmane, ale... No, tak, ne... tak se nezastavuji, kdy? Affirmative. I just have to reset the computer and up. No, jasně, zdá se, že to ještě není tenkrát tak malý. Security! Co děje? A zdá se, že už tam roboti vnikli. Come on, we've got to get the hell out of here.
Vlastně, vidíte, jestli se to tam hejbe. This way! Touto cestou, no, tak vidí, já běžím, no. Hej! Musíme jej nudy. Boarding parties on board deck 4, 7 and 12. Baker team, move to engage. Jo, do zelených dveří, do červených samozřejmě nemůžeme projít. A tady to jede nahoru, tam nemůže. Tady, jaký přižel, to jsou roboti. Ot, jsou tady. Tady to musím oběhnout. Tady teďko nemám zbraň. Tady se to hrozně steká, že člověk nemůže prostě proběhnout. Jako my bychom rádi prosledili. Jako náhodou to vypadá zajímavě, ne, že ne? Běžím, běžím. Jo, už jsme tady na velitelství. No halo, tak co bude? Tady mělo být video a ono se mi nechce spustit. No, jako bych tam asi neběžel kolem. Captain Keyes. Good to see you, Master Chief. Things aren't going well. Cortana did her best, but we never really had a chance. A dozen Covenant superior battleships against a single Halcyon class cruiser. Ten hologram, those odds are pretty three. Make that four kills. Sleep well? No thanks to your driving. Yes. So you did miss me. Tak jo, koukejte nám na velitelství. Report. It must have been one of their boarding parties. I guess an antimatter charge. Ma'am, fire control for the main cannon is offline. Captain, the cannon was my last offensive option. All right then. I'm initiating Cold Protocol Article 2. We're abandoning the honor. That means you too, Cortana. Well, you do what? Go down with the ship? In a manner of speaking. The object we found, I'm going to try and land the Autumn on it. With all due respect, sir, this war has enough dead heroes. I appreciate your concern, Cortana, but it's not up to me. Protocol is clear. Destruction or capture of a ship board AI is absolutely unacceptable, and that means you're leaving ship. Lock in a selection of emergency landing zones, upload them to my neural lace, and then sort yourself for a heart transfer. Which is where you come in, Chief. Get Cortana off this ship. Keep her safe from the enemy. If they capture her, they'll learn everything. Force deployment, weapons research, Earth. I understand. The Autumn will continue evasive maneuvers until you initiate a landing sequence. Not that you'll listen, but I'd suggest letting my subroutines... No jo, já to tu video vidím poprvé, já to předtím jinak přeskakovala. Thank you. Are you ready? Yank me. Good luck, Master Chief. No, neštěstí. Mr. Razor, je Master Chief. Ne, Master Chef. Your architecture isn't much different from the Autumn's. Don't get any funny ideas. I don't keep it loaded, son. You'll have to find ammo as you go. No, a ty mají voce nějak zmizat. Cože, jak to, že nemám zbraně, co mi to tady zase povídáš? To je hezky, ale já pořád nemám zbraň vůbec. We need to get going, Chief. We need to get off the ship before it's completely overrun by Covenant. Já vím, musíme vypadnout z lodi a já tady dlouhý vítám o tom laskavě. Musím vypadnout zpátky tou samou cestou, kterou jsem se přišla. No tady! To už mám zbraň konečně. Ty krásu, tady jsou. Ty malí zmrcí jsou jakože v pohodě, ale ne, už jsou ty velký modrý. Those Marines could use some help, Chief. Do what you do best.
Yep, tady, krásně. Jako ta, ten první level je po poznání lehčí než ten druhý pak, který se odehrává venku na zemi. Já jsem se úplně mimo bitvu, že jo? A tady je ta bitva. Já ho vezmu, že já ho vezmu. Já vím, kam ale nemůžu se tam dostat, tady je to hrozně takový, víte co? No, nechci. Tady jsou! Jen pojďte! Bacha, bacha! Keep your head down, there's two of us in here now, remember? Oj! Zpátky! Zpátky! Počkat, granát! Já mám granát, ne? No per to do něj, co to dá? No bezva. Teď ještě tu ten druhej. Rádně nebije rychle. No. Bezva. Říkám, na tu dobu jakože celkem dobrá hra. Počkat tady. Tady je to jenom v okruh. Tady by to vždycky dělá hrozně šílený problém. Chcem se dostat. No to asi nepůjde. Jako nemůžete chlapi někam odběhnout, já bych jako ráda věděla kam mám, chtěla vědět kudy kam mám jít. Tady já vím jako že kam, ale kudy to už je horší. Že nemůžu zase projít. Já se zastřelím si, jo, protože jsem tady motá v cestě. Ne, tu jdu zpátku zase tam, ne? No to víte, že jo, já šel zase zpátky a tady je to prostě červený. Já tady chodím pořád ve svém místě a nemůžu se prostě někam dostat dál. Ještě, že je to ukázka zase, co? Ježiš! No to vidíte, to bude tady někde. No sláva, konečně jsem se dostala nějaký action. Oj! Jo, yes. That'll do it. What the hell? Did something just hit us? Move in! Back to the airlock! Kamže máme jít, jo? Somebody on this side. Look! Oj, what? No tady je nějaký portál, ne? Jak se tam prostě vyhrozili, co to? Get your own ice arms! No ale podívejte, tamhle se nějaký portál, z kterého jsem přišli. Jak jsem říkala, prostě jsou tady po té lodi nějaký portály. Using our lifeboat airlocks to attach their boarding craft. We go out and they come in. A jsem říkala, ty mi nekecej. Jako bych nevěděla, co mám dělat, co? Počkat, já tu granát ještě nemám. Nebo by lepší světlo? Tady no, střílej! No sakra, jak je to možné, že hned po té první části takhle tady... Ježiš, kde jsem počkal? Něco to do nás narazilo. Tak odmůžu. A teď!
Dopředu. No, teď krásně, brzda. Další odrát. Jo, a jeď. Hoj. To je za krásně najednou, co? Ty malý. Krása. Teď už jsem to překonal, to místo inkriminovaný kropy. Ale pozor. Ty, ale já nevím, jestli jsem doprava nebo doleva, bo mě to asi tak nějak jedno. Jo, bezva. Ty malí jsou v pohodě. Tak říkám, ty malí jsou v pohodě. A ty velký modráci jsou hrozný. Tady žlutej, další žlutej, žlutej. Zaper to, nebo zkus tohle. Jo, pic. Vlastně, teď to musím zase poběhnout, protože jsem běžel špatně. Já teď to mohu taky tušit, která je to správná cesta, co? Vy tady zase stojíš v cestě. No proč já si střílim, prý? Protože my jsme již v cestě, tak jako laskavě zmizt. Bezva, tadyhle zpustím správnou cestou. Teda mám za to laskavě. Já jdu správnou cestou. Tak jsem to hned poznal, protože tam střídali. Změna. To se perto, co to dá. Aj, on, ty ještě žiješ? Kudy kam? Je to, co to, jak to? Mají nám vlastně, kde jsou ty roboti, ukazují vlastně více na je tak cestu. Já až chodím furt dokola normálně. No ne, to tady nevíc, že mi ty místa jsou tady hrozně podobné, takže člověk pomalu neví, kudy kam. Jo, bezva, jeď. To je změna, uděláme změnu, postřílíme ty malý. Sakra, tam je velký, takže pět, teď sem budu muset. Víno, pic, jo. Krásně. No, tady konec vypadají ty portály. Pozor. Jo, konečně se to rozjelo. Dej si pozor. Kdyby na nás zautočil ten malej, zmetku malej. No hele, oj. Sakra. A aspoň jsem tady v checkpointu, takže... Aspoň, že tak, že... Kdyby mě to neudělal bůhníka. Oj! Stíhej! Shooting! Dej to! Oj! Ty malej prcku! Oj! Maj to schytal! Ty jsi chytal z toho modrýho, říkám, ty modrý pak nesnažím, ty se hrozně rychle přemyslou. To zahnat do kouta, ne? Takhle? No sláva. Za zvukem. Kde jsou ty malí? No tady, co má být? Tady malí.
Ty si myslíš, že mi to? Hej ty, on zmizel si tady. Jip, krása. Aha, tak tu ty hale se neměla bejt. Covenant, on the landing above us. Tady jsem, už jsem tady, jo. Oh, oj. Tady, pozor. Jeď, jeď. No ty chlapy jsou úplně vadný, jako. Zdá se, že byste mi moc nějak pomáhali. Maličky tady zastřelím, co měla. Combat teams, Sierra Crew Victor, prepare for evac. No tady je tady úplně příšerně hrozně. I když to vypadá, že mám bezhodnostní střelivo, tak jde pán, ono se taky někdy může stát, že vám prostě... že ho nebudete mít. A to se pak v háji. Nebo už ho nemůžeme ten portál jakože to. No. Got him. To jsem to znamená dobře, že ne? No a ty hrdy si ještě jsme přijelčí. Jak to pálím prostě. Chlapi, kam máme jít? Prosím vás, já tady... No, patrně, můžu být kdekoliv. The life pods are launching. We should hurry. Warning, blast doors closing. We have to use the ship's maintenance access ways. Follow the nav point. We'll lead you to an opening. No, teď už funguje, co? Snad se mi to podařilo proběhnout rychle, že já bych to možná nakonec stihla dokončit aspoň tu první. I'm detecting covenant movement outside the access ways. Activating motion tracker. Let's find a safe exit. Jo, dobrý, tady pic a pic. Wait. We need to get through that door, but it's been damaged by an explosion. Ježiši, zase. Já už myslím, že je to všechno. No tak to nestíhám. Je další zmetek, jo? Možná to skončí smrtí. Tady nám dobíjají poslední minuty hry. Combat teams on deck 7 and 8. Fall back to secondary. Kudy? It looks like the Covenant wanted to catch you napping. What? Co dělají srandu, halo? Počka, co je tady napsáno? Kryo? No to moc nerozumím, ale... nejspíš z té lodi ani nevypadnu. To je ale fakt za odčasem. Oh. No cože? Jip, great, to je nějaký fire. A já už na odčasu, takže nazdar a uvidíme se na to příště.